Holahoj, Alfex tady a já se hlásím s novinkami do War Thunderu. Máme 1. dubna a co to asi tak může znamenat? Aprílový event a vypadá to, že nás Šnek letos nebude šetřit, protože tu máme dvojnásob. Ano, dva aprílové eventy. Mobilní pěchota, kde si zahrajeme za pěchotu vyzbrojenou exosuity se 4 různými specializacemi a Atomic Thunder, kolaborace mezi kontroverzní hrou Atomic Heart a War Thunderem, o které zatím toho moc nevíme. Ale prvně se podíváme na event s mobilní pěchotou, která, jak jsme mohli někteří z nás dopídit, paroduje film s Tomem Cruisem na hraně zítřka. Na hraně ulity. Bro. S tím nám Šnek nabízí ke koupi malý balíček za 10 éček, kde dostaneme 1000 zlatých orlic a premium účet na 7 dní. A možná za tímto balíčkem se skrývá něco víc. Každopádně, mobilní pěchota. Utkáme se v nám známé bitvě o body na některých z map s městskou zástavbou. Jestli se dozvím o tom, že ten event je i na Sinai, tak asi vrhnu. Máte na výběr ze 4 specializací. Útočník, odstřelovač, protitankový operátor a operátor vzdušné obrany. Útočníci jsou vybavení velkorážním kulometem ráže 12,7 mm a dvouhlaňovým odpalovačem protitankových řízených raket, které slouží k ničení tanků a bojových vozidel nepřítele. Odstřelovači poskytují svému družstvu průzkum a útočí na velké vzdálenosti. Jejich hlavní zbraní je 30 mm nízkokaneční poloautomatická antimateriálová odstřelovací puška, která se dá vybavit variací munice. Dvojice jednorázových raketometů umožňuje odstřelovači v případě potřeby zasáhnout obrněné cíle. Hlavním úkolem protipancéřových operátorů je ničit nepřátelská obrněná vozidla. Přenosný dvoutrubkový raketový systém s dodatečnou municí umožňuje operátorům ATGM ničit jakékoliv MBT a další obrněná vozidla na bojišti. Jako ruční zbraně na střední a krátkou vzdálenost je jejich exoskelet vybaven 8,6 mm lehkým kulometem s 43 mm granátometem se zásobníkem. Operátor vzdušné obrany je zodpovědný za ničení nepřátelských letadel a poskytování průzkumných údajů zhora. Exoskelet této třídy je vybaven lehkým bezpilotním letounem a pokročilou zaměřovací stanicí schopnou sektorového vyhledávání vzdušných cílů a automatickým systémem sledování cílů. Operátor je vybaven moderním přenosným protiletadlovým raketovým systémem s multifunkční tříštivotrhavou průbojnou hlavicí, který umožňuje sledovat tepelně kontraktní podzemní cíle, ničení vrtulníků lehce obrněných podzemních vozidel a nepřátelských vojáků je operátor vybaven kulometem ráže 12,7 mm. A vojáčci v exosuitech není jediná věc, kterou se budeme muset vypořádávat. Jak z popisu některým mohlo dojít, do tohoto boje se zapojí i vozidla a helikoptéry. Střetávají se nám tu dvě mocnosti, USA a Rusko. Podle toho budete mít přístup i k plně funkčním vozidlům daného národa. Za USA tu je helikoptéra AH-64D Apache, bojové vozidlo pěchoty M3A3 Bradley a hlavní bojový tank M1A2 Sepp Abrams, který je speciálně vybaven k boji v zástavbě. Za Rusko tu potom máme helikoptéru Mi-28N Havok, bojové vozidlo pěchoty BMP-3 a hlavní bojový tank T-80 BVM. To není vše, k eventu máme i odměny v podobě dekálů, dekorací, loading screenu s mobilní pěchotou a profilový obrázek. Tyto odměny získáváte za plnění fází, která každá trvá 2 dny, počínaje 31.3. ve 12.00 a koncem 16. dubna. Úkol je za tyto každé 2 dny nahrát 40 000 score v tomto eventu. A pak tady máme kolaboraci mezi kontroverzní hrou Atomic Heart a War Thunderem. Kdo neví, tak Gaijin Entertainment je oficiální investor studia Mantfish, které stojí za hrou Atomic Heart. A tak kolaborace dává celkem smysl. Zatím nevíme, o čem přesně tento event bude. Může to být crafting event, anebo to jenom vtípek, je konec konců 1. apríla. Byl představen celý technologický strom plný robotů pro Rusko, podle všeho by mohl být i pro USA. Každopádně, toť vše, co o tomto počinu teď víme. Takže hodně štěstí v grindu, jestli máte nějaký dotazy, tak dole do komentů, anebo se zastavte na streamu na Twitchi. Budu se hlásit s dalšími novinkami, Alfex over and out.